Dobré ráno, nebo dobré odpoledne, nebo dobrý večer. Já vás zdravím, ale já jsem tady hlavně na to, abych sem mluvila o film Monsieur Chocolat. Monsieur Chocolat je film, který je opravdu film, který se já považuji za jeden velký krásný film, který jsem viděla. A je to film, který je zároveň minulost, ale zároveň hrozný spojený s přítomnost. A musím říct ještě jednu věc, a hlavně, že ten výkon herectví je úžasný. Ta režie je super, kamera, všechno, ten film se mně hrozně líbí, tak ještě všichni se na to podívat. Ale hlavně, nepodívejte se jenom jako tohle, ale jako film historický, ale taky, jak žijeme teď. Je to, máme to spojit.